Nazdar, feláci a felačky, tímto bych vás rád přivítal u dalšího videjka, a konkrétně dalšího tier listu. Vyšel nám nový patch, konkrétně patch 2.48b, na který jsem mimochodem dělal patch notes videjko, takže pokud jste ho ještě neviděli, tak rozhodně nabíhejte a podívejte se na něj, protože z velké části budu vycházet z těch změn, které nastaly v tomhle patchi. A pokud jste ho viděli, tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. Ještě menší disclaimer k tomu samotnému tier listu. Měli bychom si tu určitě rozebrat a určit, co vlastně ty jednotlivý týry znamenají a co si pod ním máte představit, aby nedošlo k nějaký mýlce. Takže za prvý, máme tu samozřejmě S-tier, ten úplně nejvyšší. Takový jednoduchý řešení k tomuhle, hraj to vždycky, je to OP. Dále to máme A-tier, je to hodně silný, vyhraj s tím většinu her. Pak to máme B-tier, záleží na situaci, ale stále jsou to dost silný picky. C-tier, už to záleží na situaci a na tom, jestli ovládáš daného hrdinu. D-tier, nepikuj to, prakticky trolíš až na výjimečné situace, je to useless oproti tomu zbytku těch piků. Takže tak, to bylo jenom menší intro, vysvětlení těch jednotlivých týrů, no a můžeme se do toho pustit. Takže dámy a pánové, máme tu ze začátku D-tier, pojedeme zase od spoda a postupně se budeme dostat nahoru. Tak, máme tu Galia jako prvního, ten se nikam neposunul, stále ho můžete hrát se standardním Keystone Aftershockem, ale oproti tomu, kdy ho můžete hrát na midlane, tak je na topu prostě mnohem slabší. Vaše ultimátka není schopná dosahovat na všechny vaše spojence, nejsi schopný s ní tak dobře roamovat, plus všichni bruisery, který na té baron lane jsou, vás za prvý předemidžujou a za druhý vy se od nich nemáte jak dostat v případě, že na vás neengageujou. Dá to a Dianu. Dianu jsem minulý tier listu snad ani neměl, každopádně teď tady je, řekl jsem si, že bych jí sem asi dát mohl, párkrát jsem viděl a sem tam se objeví na té baron lane, každopádně nic moc pick, taky v D tieru, nejspíš budete primárně chtít hrát s Electrocutem anebo Conquerorem, každopádně nic moc pick rozhodně nedoporučuji, má velmi podobný problém jako Galio, akorát s tím rozdílem, že Galio je aspoň o něco víc tanky a disponuje nějakým tím CCčkem, kdy Diana vlastně jediný její CC má na ultimátce. A zároveň nemůže absolutně nijak defenzivně použít svoje spely. Dále to je Rengara, který je taky docela atypickým pickem, proto je v konec konců v D-tieru a hlavně Rengar na topu byl docela dost účinný ve chvíli, kdy měl Grasp. Akorát, že Grasp docela dost nerfly, zároveň se hrajou teď na Baron Lane primárně čempové, který jsou schopní mu buď utíct, nebo ho předemidžovat, nebo ho přetradovat, anebo přežít dostatečně dlouho na to, aby byli schopní naitemizovat do dostatečně tanky buildu, kdy potom Rengar už má velký problém a nic s tím neudělá, protože pokud Rengar na Baron Lane nevyhraje early game, tak je useless. Proto D-tier. Pokud byste to náhodou chtěli hrát, tak doporučuji Conqueror anebo Electrocute, anebo doporučuji ho třeba vůbec nehrát. Tak, dáte máme C-tier. Tak, jako prvního tu máme Týma. Týma jsem trošku posunul, on byl vlastně předtím v D-tieru, řekl jsem si, že on až tak špatný není a hlavně primárně tenhle ten tier list by měl být pro vás, co hrajete solo queue. Samozřejmě nějakým způsobem se tohle to dá využít i v nějakým kompetitivu. Určitě ty picky, které jsou převážně silný v solo queue, budou taky převážně silný v nějakém tom kompetitivu, když budete hrát nějak víc týmově. Každopádně některé specifické picky by byly trošku na jiných pozicích ve chvíli, kdyby jsme se bavili o kompetitivu. Takže disclaimer, je to primárně solo queue tier list, každopádně určitě se to dá do jistý míry aplikovat i na nějaký 5v5. Každopádně Teemo, trošku jsem posunul nahoru, přesně z tohle důvodu, on sice nemá moc utility, ale damagem disponuje docela dost solidním, primárně bych na něm hrál Electrocute, abyste měli burst. Asi lepší runa tam není, protože vy pokud nebudete dostatečně lane bully, tak vás enemák přeskyluje a vy potom už budete absolutně v high. Ještě se tu nabízí rozhodně Airy na nějaký ten přidaný poke, každopádně jo, týmovce týru nic moc utility, takže má damage docela hezky a pokud víte, co děláte, tak to nemusí být až tak špatný pick. Dáme Jervena, Jerven se nikam neposunul, primárně bych na něj hrál Grasp nebo Conqueror podle matchupu. Jerven je každopádně trošku konkrétní, nebo spíš takhle hodně konkrétní champion v rámci toho, v jakým týru je, protože do některých matchupů je absolutně úžasný a je fakt skvělej do nich pikovat. Konkrétně třeba do Malphite ho můžete piknout docela dost efektivně. Jo, do některých matchupů je prostě úplně super, ale převážně není moc dobrý, proto C týr. Dále to máme Nasuse. Nasuse mám pocit posun z B týru a nechci kecat, když tak si můžete prohlédnout na ten minulý týr a říct, aha, kecáš, jsi úplně trouba, anebo se klikat nemusíte, každopádně C týr. Není na tom nějak extra dobře, problém je ten, že většina bruiserů, který proti němu hrajou, tak jsou schopní ho dostatečně šikanovat v early game. Pokud nedostanete pomoc vašeho junglera, tak se tím early gamem budete dostávat horko těžko. Samozřejmě, pokud budete vědět, co děláte, tak budete slavit jistý úspěchy s tím Nasusem a nemyslím si, že vůbec malý, mám pocit, že snad rank 1 Nasus je momentálně grandmaster, takže jako dá se to, každopádně.
Každopádně je to hodně specifická postava a není to rozhodně pick-up, který můžete z ničeho nic vzít a být s tím úspěšný. Pokud byste ho náhodou hráli, tak rozhodně doporučuji Grasp, overall nejlepší runa. Teoreticky můžete ještě vzít Conqueror, každopádně tím, že nebude ten Grasp, tak ztrácíte nějaký ten early game power. A i když Nasus primárně v early gameu není moc dobrý, tak tím Graspem docela dost solidně kompenzujete vaší slabost v early game. Respektive Nasus není sám o sobě až tak slabý v early game, tam jde spíš o to, že on používá svoje spely, respektive jeho primární spell Qčko, jak používá na farmu, a pokud to nedělá, tak je slabý v pozdějších fázích hry a proto vás většina čempů je schopna vytradovat ve chvíli, kdy máte cool na tom Qčku. A proto Nasus nic extra v té early game, každopádně Graspem to do jistý míry kompenzujete, plus Grasp má skvělou synergii v late gameu s vaším Qčkem. Takže pan Conqueror taky není vůbec špatná volba. Dá to na Singeda, Singed i v C týru, mám pocit, že v jednom týru jistou dokonce v S týru, každopádně rozhodl jsem se ho posunout trošku níž, on by teoreticky mohl být kodně i B týr, není za tom zas tak špatně, každopádně problém nastává s tím podobným, jako jsem mluvil u Nasuse. Vlastně jde o to, že Singed má svůj specifický playstyle, který musíte pochopit, který musíte hrát správně a který ho musíte využívat. Pokud to neděláte, tak je ten champ absolutně zbytečný, nebo ne úplně zbytečný, ale není až tak dobrý. Pokud byste ho náhodou ale hrát chtěli, tak rozhodně doporučuji na něj vzít Conqueror anebo Grasp. Grasp, pokud chcete nějaký ten early game, Conqueror, pokud se primárně chcete zaměřit na teamfighty a pokud víte, že ten champ, proti kterému jste na lince, tak je tak jste ho schopný přemoct i bez pomoci toho Graspu. Pokud byste náhodou se objevili v matchupu, ve kterém vás budou extrémně poukovat, tak Fleetfoot Orc je taky dobrá volba. Tak, dáte na Lucian. Lucian se posunul, mám pocit, dokonce snad z A týru až do C týru. Možná z Betty Rojce jsem jistý, každopádně vím, že jsem ho posunul níž. Posunul jsem ho níž z jednoduchého prostého důvodu, přišel tam ten nerf a hodně se to projevilo, Lucian z Baron Lane prakticky vymizel, primárně ho chcete teďko hrát na ID carry, ani na midu se už moc nehraje, problém je v tom, že prostě už tolik neprofituje z těch levelů, což znamená, že ten jediný důvod, proč byste Luciana chtěli dát na Baron Lane, je, že je schopný naskalovat, vysnowballovat a potát hru. Máte tam de facto druhý záložní ID carry, který navíc je na tom s levelama ještě o to líp než vaše normální ID carry, což byla obrovská výhoda, avšak tím, že ho nerfli a už nemá tolik resources z toho, když dává level up, tak už se to tak nejplatí a je to v C týru. Avšak pokud byste ho hrát chtěli, tak rozhodně doporučuji Conqueror, asi nejlepší runa, protože pokud byste šli do jakýkoliv jiný runy, tak ztrácíte damage, který primárně na tom Lucianovi chcete mít a chcete vysnowballovat a chcete si oponenta šikanovat, takže pokud nepojete do Conqueroru, tak vejstíte potenciál. Na to je Yasuo. Yasuo je ultra specifický pick, podobně jako Singed a Nasus musíte vědět, co děláte, avšak u toho Yasuo je to o to víc specifický tím, že má neskutečný outplay potenciál. Pokud víte, co děláte s Yasuem, tak to bude obrovský rozdíl oproti nějakému random troubovi, který toho Yasua prostě vzal, protože byl open a chtěl si ho zahrát a viděl nějaký highlight. Yasuo je strašně specifický a strašně skillful champion, musíte prostě vědět, co děláte, a pokud víte, co děláte a děláte to dobře, tak s tím jste schopný dělat absolutní magii. Avšak pokud nevíte, tak to až tolik neuděláte. Navíc na Baron Lane je to ještě o něco těžší, protože přece jenom, když ho hrajete na tý midlane, tak máte aspoň tu windwallu, která counteruje většinu spellů většiny midlanerů, nebo minimálně aspoň u nějakých těch midlanerů to counteruje aspoň jeden z jejich spellů, nebo třeba dva. Avšak na tý Baron Lane je absolutní minimum skillshotů, což znamená, že vy de facto hrajete jenom ze dvěma spellama. Když tomu ještě přidáme, že Ečko nejde používat na stejný target víckrát po nějakou dobu, tak hrajete prakticky s jedním spellem a o to Yasuo je těžší. Avšak pokud víte, co děláte, nebo pokud se to případně třeba chcete naučit, tak to není až tak špatný champion, ale v C-tieru je primárně proto, že je velmi specifický a musíte hodně vědět, co děláte. Avšak pokud byste se ho rozhodli hrát, rozhodně doporučuji z největší pravděpodobností brát Conqueror do nějakých hodně těžkých matchupů si můžete zvolit Fleet Footwork v případě, že víte, že budete hodně poukovaný. Tak, dá tu Lee Sina hodně poznamenalo na Baron Lane, že se nerfnul Grasp, hodně to poznamenalo, hodně to s ním zamíchalo, protože tam byl vlastně ten specifický build s Trinity Force a Graspem, kdy jste byli schopni skočit na svého oponenta, dát mu easy poke a následně se vracet, a pokud on chtěl tradovat s váma zpátky, jste měli strašně moc attack speedu a zároveň jste mu už ubrali takovej damage, že to většinou nedotradoval. Avšak tím, že nerfli Grasp, tak na tom nebylo vůbec dobře, avšak vložně D-tier to není, stále ho můžete v nějakých situacích pick-up, pro některých čempů není zas tak špatný, ale primárně by ho hrál spíš v jungli. Avšak pokud se ho hrát rozhodnete, tak bych doporučil z největší pravděpodobností Conqueror, teoreticky můžete vzít Electrocute, ale primárně Conqueror. Tak jdeme na B-tier. V B-tieru se nám to trošku změnilo a rovnou tím prvním champem, kterým začínáme, tak to je ta zásadní změna. Kennen se nám posunul z D-tieru do B-tieru.
A to z jednoduchého prostého důvodu, pokud jste náhodou neviděli Patch Notes, tak jenom připomínám, Kinnan nám dostal buff. A nedostal buff jenom na jeden spell, dostal buff dokonce na 3 spely. Konkrétně má zvýšený attack speed z 3. spellu, má větší damage na 2. spellu a má větší damage na 1. spellu. Takže je buffnutý overall a myslím si, že na tom bude teď o dost líp. A myslím si, že v rukou hráče, který bude vědět, co dělá, budete s ním schopný skoro klidněji potát hru. Není ve stýru, protože budete muset vědět, co děláte. Je potřeba ho ještě trošku otestovat, uvidíme, jak moc silnej bude, nemyslím si, že tenhle buff ho vlně, že šoupne do S týru, můžeme se tu teoreticky bavit o A týru. Každopádně je na tom teď docela dost dobře. A pokud bychom to dělili, tak je de facto na úplným vršku B týru a skoro F týru. Takže ano, Kinnan je teď docela dost slušnej. Pro runy by jsem volil Electrocute vzhledem k tomu, abyste mohli svého oponenta co nejvíc šikanovat. A zároveň v teamfightu jste byli schopni barstnout ten konkrétní target, který vy barstnout chcete. Avšak stále je tu ta možnost toho, že si zvolíte Conqueror, není to zase tak špatný, ale nejvíc budete těžit z Electrocutu. Na tom Gragase, který se nám posunul z A týru do B týru, a to z toho důvodu, že vlastně dostal nerf na svůj, na svoje napití, má tam vlastně zvýšený cooldown o celou jednu vteřinu, zároveň má menší damage na Qčku a menší slow na Qčku. No a vzhledem k tomu, že hrajete do milý matchupů, který se na vás chtějí většinou dostávat a vy většinou chcete brát jenom rychlý trady, tak tady s tím docela dost zamával ten slow a ten menší damage pro ten horší wave clear. Samozřejmě pak je důležitý i to, že má zvýšený cooldown vlastně na tom napití, který redukuje damage a přidávalo mu damage do toho, aby tradoval efektivně a v kombinaci s Graspem to bylo hodně deadly. Avšak tím, že tohle to přišlo, tyhle ty nerfy, tak se nám Gragas posouvá do B týru. Každopádně pokud byste ho náhodou chtěli hrát, doporučuji na něm stále brát Keystone Grasp. Teoreticky se můžeme bavit o Iri, ale primárně Grasp bude mnohem lepší volba. Dátové Mundo dostal nějakou tu lásku, mám pocit, že jsem ho absolutně nikam neposunul, takže ho jenom prolítneme. Pokud ho náhodou budete chtít hrát, tak na něm doporučuji zvolit Grasp, anebo Fleet Footwork v případě, že budete do nějakého ranged matchupu, ve kterém Grasp úplně nevyužijete. Dátové Garena. Garen mám pocit, že se taktéž neposunul, na Garena by jsem volil Grasp primárně a všechny ostatní keystony jsou prakticky troll, takže asi tak. Bavit se o něm moc nebudeme, protože jsem to vysvětlal už v minulém tier listu. Tak dá to je Malphite a Malphite se nám mám pocit taky neposunul, takže taky jenom prolítneme, pokud ho náhodou budete chtít hrát, rozhodně by jsem volil Grasp s nejčí pravděpodobností. Teoreticky do nějakých fakt jako hodně těžkých matchupů, se kterými nemůžete vyloženě tradovat, protože pokud si na tradovat půjdete, tak vás zabijou, tak by sem volil Airy a šel trošku víc do AP, každopádně primárně Grasp. Dátové Olafa, Olaf na tom není vůbec špatně, každopádně rozhodně to ještě nemá na A týr a S týr, je na tom podle mě docela dost podobně jako Kinnan, že je de facto na tom vrchu toho B týru. Každopádně není to až tak s ním zase slavný. Musíte vědět, co děláte, i když ten champ se nezdá až tak komplikovaný, tak musíte znát svoje limity a hodně hrát kolem toho vašeho pasivního attack speedu, vědět, jak správně využívat toho vašeho true damage a vědět, jaká je přesně ta dostatečná hranice mezi tím, kdy být agresivní a kdy nebejt. Proto Olaf v B týru, každopádně není na tom zas tak špatně. Pokud byste ho náhodou hrát chtěli, doporučuji z nejší premiumnostní Conqueror do nějakých těžších matchupů Fleet Footwork, avšak pokud zvolíte Fleet Footwork, ztrácíte hodně poškození a to nechcete. Dále to Vayna je tady v B týru, posunula se z C týru a to z toho důvodu, že Lucian na tom za prvý není až tak dobře a za druhý z toho důvodu, že Charge Blade je stále věc a řekl bych, že jsem Vaynu docela dost podcenil a i když se primárně hraje stále na AD carry, tak na té Baron Lane není až tak špatná. Plus máte stále dvě možnosti, můžete jednak volit Conqueror pro větší damage a druhák můžete volit Fleet Footwork pro to, abyste byli ještě otravnější a jste tím schopný relativně counterovat nějaký ty ranged matchupy na Baron Lane, což byste se tam mohli setkat ať už s Lucianem nebo s Kinnanem, takže na tom není Vayna až tak špatně, každopádně navíc než B tier to nemá. Dále to máme na závěr B tieru Irelia. Irelia se nám posunula z A tieru, mám pocit, nechci teď kecat, je možný, že jsem to zmrvil a v B tieru byla celou dobu, každopádně Irelia na tom není nějak extra dobře, stále platí to stejný, většina A tieru by nakopala zadek, nemůže proti ním moc efektivně hrát, pokud ty hráči budou mít aspoň trochu ruce, tak vám prostě dodžnou ten váš stan a vy jste v tu chvíli nahraný, samozřejmě. Hodně podobně jako u Yasuo, Irelia má obrovský skill ceiling a pokud víte, co děláte, tak jste jí schopný efektivně pick-upnout do většiny matchupů, o kterých bych já normálně řekl, že je to counter proti vám, respektive nevyloženě counter, ale že jsou těžký, tak určitě na té Irelia je obrovský outplay potenciál a pokud budete vědět, co děláte, pokud se ji naučíte, tak ji určitě budete schopný využívat, i když bych ji já dal pouze do B-tieru. Každopádně pokud byste ji náhodou hrát chtěli, tak jako runy by jsem doporučoval primárně Conqueror a nemáme se tu o čem bavit, vlastně jenom Conqueror. Žádná lepší runa momentálně pro ní není. Tak, jdeme do A týru. V A týru máme nějakou tu změnu a to konkrétně na dvou prvních čempech.
Za prvý tu máme Akali, která nám spadla z S týru do A týru a možná by mohla propadnout k ní do B týru, každopádně je to spekulativní, uvidíme, jak se to vyvine, ale primárně to berte tak, že je na té spodní hraně A týru, ale stále to není B týr. Jde tu o to, že prostě dostala nerf na ten movement speed, zároveň na damage na pasivce a jo, jakmile jí prostě nerfnete ten movement speed na pasivce a damage na pasivce, tak jí hodně připravíte o to, aby byla schopná hezky snowballovat a aby byla schopná absolutně začít ničit svýho oponenta už od early game. Plus oproti spoustě matchupů jí to hodně pomáhalo v tom, že například díky tomu movement speedu byla schopná efektivně dodžovat Dariovo Q-čko, nebo díky tomu byla schopná dostat se na čempy, který normálně standardně kajtou, jako je Graves, jako je Fiora, jako je Camille, tak byla schopná se na tyhle čempy docela efektivně dostávat. Zároveň samozřejmě tam měla trošku větší damage a ten damage byl trošku snížený, proto Akali rozhodně padá z S týru a uvidíme, jestli možná by se neměla přesunout do B týru, každopádně to ukáže pouze čas, a když tak si povíme v dalším tier listu. Každopádně dáte mi Wukonga, Wukong se posunul z B týru do A týru a to na základě jenom jednoduchý maličký změny a ta jednoduchá maličká změna spočívala v tom, že vlastně jak on má ten bambus a praští s tím do creepa, tak má nějaký ten healing, ale ten healing byl nižší. Každopádně teď konc už místo toho, že je to jenom 80% toho, co byste měli dostat, tak je to procent 100, což se nemusí zdát jako moc, ale pokud tenhle spell spamujete a jakože ho sakra spamujete, tak to udělá hodně. Ve chvíli, kdy vykásnete ten spell aspoň třeba 5x, tak už se tu můžeme bavit o tom, že vás to vyhýluje o nějakých 100 a možná i více životů víc, což je fakt hodně, pokud se bavíme o Baron Lane, kde primárně jste v 1v1 situacích, pokud nemáte samozřejmě primej junglera, takže jo, Wukong se naposunul vejš, neřekl bych, že S tier, ale je na tom rozhodně hodně dobře. Jako runy by jsem volil Grass, pokud chcete efektivně tradovat a pokud je to champ, kterýho nemůžete úplně olinovat, každopádně pokud budete chtít trošku větší poškození, tak bych volil Conqueror. Dále tu máme Fioru, Fiora je stále v A tieru, není vůbec špatná. Každopádně, vzhledem k tomu, že se nikam neposouvá, tak se o ní nebudeme bavit nějak extra. Runy by jsem volil 3. Za prvý Conqueror pro větší damage, za druhý Grasp pro lepší early game a za třetí Fleet Footwork v případě, že nejste schopni efektně využívat Grasp anebo nechcete bojovat se svým oponentem vyloženě na blízko. Je to oponent, který vás schopný nějakým způsobem rundownout nebo předamageovat, tak budete volit Fleet Footwork. Budete volit Fleet Footwork. Dá to na Renektona. Renekton se nám taky nikam nepohnul, každopádně co si povíme k runám. Jako runu by jsem primárně volil Conqueror, každopádně do těžších matchupů, ve kterých úplně nemůžete fightit svýho oponenta, by jsem volil Fleet Footwork, ať tu linku přežijete a následně se můžete přesunout do toho, že se stanete takovým odchytávacím botem, který něco potankuje pro svůj tým. Dátum Graves, Graves se nikam taky nepřesunul, každopádně co si povíme k runám. Primárně na něm budete chtít volit Conqueror. Teoreticky se mohli volit Fleet Footwork, proto abyste byli o něco otravnější, každopádně síla Graves je hlavně v tom, že absolutně rozštípe svého oponenta na poškození, takže primárně Conqueror. Dále to je Daria. Darius mám pocit, že se taktéž nikam nepřesouval. Ne, počkat, já jsem ho měl myslím v B týru, takže ano, mělo by to tak být. Darius v A týru, trošku jsem ho podcenil, Darius na tom není vyloženě špatně, akorát jde o to, že musíte vědět, co děláte, musíte správně itemizovat a hod jsem asi měl nějakou větší smůlu na Darie a zdál se mi trochu slabší, než byl. Neřekl bych, že je vyloženě slabý, je to prostě docela dost solidní A týr, můžete ho pick-upnout do většiny matchupů a pokud budete vědět, co děláte, tak s ním budete slavit relativně hezký úspěchy. Pokud se bavíme o runách, tak právě bych volil Fleet Footwork anebo Conqueror. Do některých matchupů můžete zvolit Phase Rush. Conqueror primárně, pokud chcete rozjet svý oponenta a máte na to dostatečný damage. Fleet Footwork v případě, že budete v nějakým těžším matchupu, kde si potřebujete udržet HPčka a zároveň chcete nějaký ten movement speed navíc. No a Phase Rush v matchupech, kdy potřebujete absolutně rozběhnout vašeho oponenta, anebo kdy potřebujete naopak rozběhnout ten samotný teamfight. Dále tam je Camille. Camille je na tom velmi dobře stále. Primárně by jsem na ní bral Conqueror, protože máme dost oslabený grasp a pokud si to správně pohlídáte a nastakujete ten Conqueror samotný předtím, než proknete vaše True Damage Q-čko, vlastně druhý cast, tak tím dáváte absolutní granáty. Takže Camille, solidní A tier. Grasp bych na ní primárně nebral, každopádně možnost to taktéž je, ale primárně spíš ten Conqueror. Do nějakých těžších matchupů můžete zvolit Fleet Footwork. Dále to je Tryndamere a Tryndamere se taktéž nikam neposunul, každopádně co si pojíme v runách. Na Tryndamere by jsem primárně bral Conqueror, chcete co největší damage, chcete využít toho, že můžete permanentně spamovat vaše spiny a chcete, abyste vašemu oponentovi dali co největší poškození během toho, co jste nezranitelný a nejdete zabít. Každopádně do nějakých těžších matchupů je možný zvolit Fleet Footwork proto, abyste vydrželi trošku víc a počkali se na
ten moment, kdy vašeho oponenta budete muset rozběhnout. Dále tu máme na závěr A týru Riven. Riven je stále dost solidní A týr, vlastně nenastala u ní prakticky žádná z nějaké, každopádně pobavíme se o runách a bude to docela rychlý. Conqueror, žádná jiná možnost není, žádná lepší možnost není, takže ano, Conqueror, nejlepší možnost pro Riven. Můžeme se tu asi bavit o tom, že pokud budete v nějakých heavy poke matchupech, tak můžete volit Fleet Footwork, abyste to trošku i přežili, každopádně primárně Conqueror. No a konečně se dostáváme k S týru, kde máme pouze dva žampiony, konkrétně Jaxe a Pantheona, nejdřív se povíme o Jaxovi. Jaxe se nikam nepřesunul, stále velmi solidní. S týr je hodně silný, pokud se s ním naučíte hrát správně, tak jste s tím schopný velmi solidně tát hry. Jako runy by jsem volil Conqueror, případně Fleet Footwork do nějakého hodně těžkého matchupu, každopádně pokud jste na Jaxovi nucený zvolit něco jiného než Conqueror, tak ztrácíte hodně poškození a to nechcete. No a dát máme teda toho panťáka, na Pantheonovi by jsem volil primárně Conqueror, každopádně do nějakých matchupů, kdy budete hodně poukovaný, byste teoreticky mohli zvolit Fleet Footwork, ale tady je to ještě víc znát, pokud se rozhodnete nezvolit Conqueror, protože s tím Pantheonem chcete prostě co nejvíc snowballovat a lepší runa na snowball a na vaše poškození než Conqueror prostě na Pantheona neexistuje. Takže tak, dobrý, máme 22 minut, stihli jsme to docela v solidním tempíčku, takže já jsem rád, že jste se dívali, doufám, že jste se dozvěděli, co jste potřebovali, klidně budu rád, když se roztrhne diskuze dole v komentářích, jestli si myslíte, že bych nějakýho čempa měl dát jinám, jestli si myslíte, že nějakýho čempa jsem přecenil nebo podcenil, rozhodně se můžete rozepsat v komentářích, pojďme rozvíct diskuzi. Každopádně samozřejmě jsou tu pro vás úžasné možnosti, jako je like, dislike, komentář, odběr sdílení videa, odběr se zvonečkem, abyste se i vy stali felákem či felačkou a ten pozdrav do videa byl přímo pro vás. Zároveň tu úžasný popisek videa, ve kterém se nachází odkaz na všechny sociální sítě mého týmu nebo v adrese sekce Esuby. Zároveň je tam odkaz na náš týmový Discord server, na kterém se snažím sdružovat CZSK Wildrift komunitu. No a zároveň jsou tam poslední tři odkazy, z nichž je nejdůležitější hlavně ten Instagramový, konkrétně tři odkazy vedou na TikTok, Facebook a Instagram tohoto kanálu. A jak říkám, nejdůležitější, ježišmarja, se hrozně zakoktávám, nerozmluvil jsem se, hold, moje chyba. Každopádně nejdůležitější je ten Instagramový, vzhledem k tomu, že do storyček permanentně dávám informace ohledně videí, kdy vyjdou, proč nevyjdou a co vyjde a tak dále. Takže pokud jsi pravidelný divák či divačka, tak rozhodně hoď tam follow a sleduj dění. No a tohle už je úplně všechno pro tohle video. Já se uvidím příště, což bude zítra nebo u nějakého dalšího videa. Do té doby se mějte krásně a nazdar.